Krásné pondělní ráno, vážení přátelé, a doufám, že jste vstali pravou nohou a razíme hurá do pracovního procesu budovat lepší zítřky demokracie. Vítejte u oblíbených ranních komentovaných zpráv. Jdeme na to, přátelé. Nespokojení Češi mohou ohrozit demokratické základy země, varuje ministerstvo vnitra. Úřad dodal, že skupinu nespokojených silně ovlivňují konspirační teorie a že je snadno manipulovatelným cílem pro extremistické a xenofobní politiky. Představte si to. Velká skupina lidí, která je nespokojená s uspořádáním a směřováním státu, má potenciál ohrozit demokratické základy nezlomné České republiky. V situační zprávě o projevech extremismu za druhé pololetí loňského roku 2022 to uvedlo ministerstvo vnitra, její část BIS. V České republice se etablovala jako relevantní politická síla skupina nespokojených občanů, kteří nedůvěřují vládě, demokratickému systému a nesouhlasí se zahraničním směřováním státu, konstatovalo vnitro. Alternativu těmto lidem podle ministerstva nabízejí právě rozličné konspirační teorie, které v sobě často zahrnují xenofobní a vyhroceně nacionalistické názory. Potenciál pro ohrožení demokratických základů v České republice existuje a může se zvyšovat, zdůraznilo ministerstvo vnitra. Úřad také zmínil jako příklad skupinu kolem Ladislava Vrábela. Na jehož demonstraci dorazilo počátkem září zhruba 70 tisíc lidí, tak vidíte, už nás snížili pod 100 tisíc. Od září pak počáteční vliv tohoto aktivisty upadal, mimo jiné i kvůli sporům s kolegy a spolupracovníky, uvedla zpráva. Vnitro také poukázalo na to, že v online prostoru, zejména na sociálních sítích, působí několik zkušených konspirátorů s vysokou sledovaností. Někteří dezinformátoři od svých příznivců vybírají finanční příspěvky. Vzniká tak mezi nimi tvrdé konkurenční prostředí. No to určitě, to samozřejmě. No, přátelé, řekněme si to úplně otevřeně. Oni se bojí. Oni se nás bojí a naší největší chybou je to, že se ta vlastenecká scéna mezi sebou hádá. Já se teda nehádám s nikým. Ale musím říct, že tohle je opravdu vtipný a je vidět, že se nás bojí. BIS mimo jiné varuje vědce před rizikem z Číny, ale spolupráce přesto stoupá. Zapojení Číny do českých výzkumů znamená bezpečnostní riziko. Asijská velmoc může vědu zneužít pro zlepšení armády, varuje BIS. Já se picnu do hlavy normálně, fakt. Konec jedné z hlavních tváří války. Kyjev si šušká o konci ministra obrany. Ukrajinská média píší, že současný ministr obrany Reznikov nejspíše brzy opustí svou pozici. No, co k tomu říct, přátelé? K tomu se asi nedá nic říct. Zelenský přiznal obtížnou situaci Bachmutu, Vuhledaru a Limanu. No, tak to počkejte po jarní ofenzívě. To si myslím, že přizná i co přiznat nechtěl. Ukrajinští vojáci čelí obtížné situaci u třech měst v Doněcké oblasti. Tak to je. Ta situace je obtížná dlouhodobě a nemá to jednoduché řešení. Ovšem, pokud si nesednou politici ke kulatému stolu, tak budou nadále umírat zbyteční lidé. Já nevím, jak kdo, ale já a tady čtvrtý odboj si přejeme mír. My nechceme válčit. My víme, že je to válka mezi Spojenými státy americkými a Ruskou federací na území Ukrajiny a že Ukrajina je znásilňována a lidé jsou tam vražděni pro cizí zájmy. Tady vůbec nejde o lidi na Ukrajině. To snad si nikdo nemůže myslet, že by byl tak naivní. V Evropské unii začalo platit embargo na ruské ropné produkty. Tank ONO stihlo ještě zlevnit naftu. Ano, tam je nafta za 35,50 a ostatní, ty levnější, jsou někde kolem 37 korun, ale 40 korun není žádný problém. A teď uvidíme, protože Slovnaft vydal zprávu o tom, že
klidně může stát nafta znova 45 korun velmi brzy. Inflační mor by měla Česká národní banka vymítit dalším zvýšením úroků, míní bývalý viceguvernér Hampl, který mimochodem předsedá NERVu, což je poradní ekonomický orgán vlády České republiky. Česká ekonomika by se měla co nejdříve navrátit k cenové stabilitě, řekl v Otázkách Václava Moravce v České televizi předseda Národní rozpočtové rady Mojmír Hampl. Nesouhlasí proto se snahou České národní banky zanechat úrokovou sazbu na současných 7%. Tak výjimečně souhlasím. Jinak prodeje elektromobilů v Německu se propadly o 83%. A má jít o začátek konce elektrické pohádky. Tak samozřejmě, dokud to dotoval stát a bral šrotovné takzvané, tak samozřejmě se to vyplatilo. Dneska se to nevyplatí při cenách energií už vůbec ne. Vlastnit elektrický vůz v zemi evropských nebo v zemi Evropské unie, jakékoliv, se rovná ekonomické sebevraždě, pokud nejste na jihu a nemáte to připojený u garáže na solární panel, do battery boxu a nemůžete z toho nabíjet, tak je to ekonomická sebevražda. Byt pro rodinu na sídlišti v Praze museli byste vydělávat 80 tisíc měsíčně, říká ředitel realitky. Ne, že by se neprodávalo, ale i trh se second-handovými nemovitostmi výrazně zpomalil. To jsou nemovitosti z druhé ruky. K zásadnější korekci cen zatím ale plošně nedochází. Ceny padly zatím o 15%. No a taky si dáme pražský deník, to mě docela zaujalo. Gengy Ukrajinců si vyřizují účty na diskotéce v Kotvě. Svědci poprvé vypovídají, je to článek ze včerejšího rána v podstatě. Narazil jsem na něj úplně náhodně a docela mě to baví, ten článek je dlouhej a je to vypovídající o tom, co se tady děje. Je to vlastně stejné, jako když tady někdo dá video z těch lyžařských středisek a podíváte se na ty SPZky a drahá vozidla, tak nevím teda, no. Tak, každý si potřebuje oddechnout. Vývoj bojů 345. den. Přibývají signály o blížícím se ruském útoku. Raději se připravte na napjaté týdny. A to teda musím říct, že vydávají, tady to je konkrétně deník N, a jinak to vydávají všechny rozvědky, když se podíváte napříč, tak říkají, že bude jarní ofenzíva. A pokud se Rusové o něco většího pokusí, stane se to podle některých expertů u Bachmutu. Tak, přátelé, takže takhle to tady máme, boje o dezinformacemi, no boje s dezinformacemi, ty pojedou teď úplně naplno a já jim držím palce, aby odhalili všechny ty neřády ve čtvrtém odboji a přátelé, nic, musíme držet pohromadě, mějte se krásně, a co vám všem daří, určitě se dneska nevidíme naposledy, dneska doufám, bude živé vysílání na Svobodném signálu kolem 12. hodiny, snad nebudou takové obtíže, jako byly minulé, ale samozřejmě vyloučit se to nedá, každopádně se na vás s Vaškem moc těšíme, mějte se krásně, vážení přátelé.